Tak, ahoj dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Minecraft, u dalšího volného dílu. Ahoj. Tak, teď se zase přehodím. Skončili jsme v minulém díle u toho kouzelníka. A teď jsme se posunuli teda, protože vlastně, když jsem opustil domovinu toho kouzelníka, tak vlastně mě vokus dál chytil a zabil. Jo, což jsem vůbec nečekal, už jsem myslel, že ho to pustilo, ale nepustilo. Takže vlastně jsem se objevil potom úplně někde jinde v prdeli a bez ničeho, takže jsem musel začít znova, ale tím jsem jakoby vás vyloženě nechtěl zatěžovat, protože říkám, jako, jelikož jako, tohle není přímo let's play, že jo, takže vlastně se jakoby za kamerou trošku zdokonaluju, aby potom další díl, který tak nějak natočím, tak abych už jakoby normálně těžil, že jo, odkopával a podobně, co jsem chtěl, no, takže jsem si našel tohle místo a to, tenhle ten celý plácek, ten byl úplně zasypaný stromama, jo, ten byl prostě úplně, ten byl zadělaný, ten byl v prdeli, takže jsem chvilku přemýšlel, jestli zůstanu tady, jestli to tady úplně jako zatípnu a pak říkám, jo, když se to tady upraví, tak to tady bude úplně super, úplně dokonalý. Takže jsem se rozhodl, že prostě tady to zatípnu a prostě to tady vokopu a udělám si tady takový malý spaní. Takže nejdřív jsem vlastně měl malinký spaní, tadyhle vlastně to končilo a tadyhle jsem měl jenom postel a prostě říkám, no tak si to tady tak trošku upravím a pak něco natočím, že jo, co si budem povídat. No, každopádně, jo, je to tak, jak to je. Takže jsem začal těžit, nějaký železo jsem si natěžil, tady máme toho blbečka, že jo, který se nám sem spawnul, takže toho zabijem. Je, oni jsou tady dva ty uchyláci, no to je v pasti normálně. Jo, takže to vidíte, jo, prostě příšerky jsem nevypnul a mám to tady rovnou i s tím, jo, takže docela sranda, jako jo, tohleto. Tak si dáme masiko a budeme pokračovat dál. Tak. Co tak nějak chcem? Tak. Já vám řeknu, co chcem. Budeme těžit. Budeme těžit. Já tady mám, nebo měl bych mít. Ano, mám. Já vám pak ukážu truhlu. Tady jsem si už jako železo nějaký zpracoval. Jo. Prostě tak nějak za kamerou se učím potom vám to dávám jakoby do toho videa, jo, protože nechci být vyloženě za lampu. Takže je lepší, když si to jakoby trošku natrénuju a potom se do toho jako vyloženě pustím. Tamhle jsem si někde udělal ten box. Jo, mám ho tam. Tak je to dobrý, nemám to tak daleko od toho, takže můžu potom vyrábět. Udělám si tam asi i truhličku, protože bych tam rád skovával nějaký materiál, jo, abych to nemusel tahat u sebe. A tak, no. Jako docela mě to chytlo. Další věc. Teď nahrávám přes ten mikrofon, o kterém jsem vám říkal v minulém videu, jo, že prostě jsem si pořídil ten větší mikrofon rovnou s tím ramenem, jo, prostě se všem, co k tomu, s tím pavoukem a to, prostě už jsem to chtěl jakoby vylepšit a to, tak jsem si to koupil a jako jsem spokojený, ale ještě furt jakoby vylepšu tak nějak jako to, předělával jsem místnost, kde nahrávám, takže vlastně si ještě doobjednávám nějaký věci, takže jsem vlastně jako pár dní vůbec nenatáčel, jo, abych teda popravdě řekl. A vlastně nikomu to naštěstí ani nevadí, takže je to v pohodě, jo, což jsem rád, protože málo kdo jako by to mohl třeba tolerovat, jo, kor bez vysvětlení. No, masem, no jasný, ty vole, super. Jo, takže prostě tak, to si budeme povídat, no. Takže si to tady tak nějak dovytuním, nějak si to tady prostě došťouchnu, dopíchnu a bude to úplně super. Jo. Prostě už jako to je i lepší, jo. Doporučuji nedávat si to na plný pecky, protože tam možná bude slyšet jakoby v pozadí, že to bude hodně nahlas třeba šum nějaký. Takže prostě si to nějak vyvážit, protože říkám, já mám pronikavý hlas, takže docela i jakoby řvu do toho. Jo, ještě nejsem tak jako úplně zvyklej, že jo, do tohohle toho mluvit, takže tak, no. A vlastně ještě jsem musel pořešit ten
pop filtr, protože ten jediný jsem si k tomu neobjednal. Jo, takže ještě ten pop filtr a koukám se ještě po novinkách, po hrách, který tak nějak jako chci dokoupit, protože říkám, chci vás zahrnout i hlavně novinkama, jo, který jako vůbec hrát neumím, protože jsem to nikdy nehrál, ale o to zajímavější to bude. A tenhle ten díl bude takový, prostě se bude hodně těžit, no, hodně těžit, odkopávat a prostě poznávat to tady vevnitř trošku, malinko. Takže uvidíme, no, jak se vám tenhle díl bude líbit. Takže říkám, vlastně, když jsem šel od toho čaroděje, já jsem totiž původně měl v plánu, že bych natočil tu cestu od toho čaroděje, jenomže u mě, jak jsem nerozhodnej, jo, že prostě dlouho hledám, než bych se jakoby zabydlel, což jako na jeden pořádný díl by to bylo, ještě jsem to natočil, jakoby, nebo natočil, že jsem to vlastně jakoby odehrál za kamerou, protože to jako, to si myslím, jako, že to byste vidět nechtěli, jo, mojí cestu prostě za novým domovem, jo. I když třeba někoho by to zajímalo, ale prostě to byly samý příšerky, jo, prostě všude mě naháněli, jo, teď ten čaroděj mě zabil, takže vlastně já jsem se objevil úplně někde na úplně jiný části té mapy, jo, a bez ničeho. No, před mnou skoro noc a já jsem neměl vůbec nic, takže vlastně ty teď najít zase ovci, jo, prostě tadyhle zase vytěžit nějaký dřevo, zpracovat, jo, no šílený to bylo, šílený. Takže říkám, to ještě jsem tohle natáčet opravdu nemusel vyloženě, jo. Takže jsem si pak vybral tohle místo, které bylo hodně, hodně teda zalesněný, že jo, to prostě bylo jeden strom za druhým. Takže já dám tady světlo, abyste to viděli, protože nevím, jak to bude vidět ve videu, jo. A prostě takhle, no, takže prostě tak. A zpracoval jsem si to tady, říkal jsem, že prostě tady to někde prostě zapíchnu a tak, no, takže prostě uvidíme, nechám se překvapit, chci vidět teda, co mě tady čeká a chci nějak vyřešit to, aby se mi tady někde nespamovali, jo, protože ty vole, tady se mi objevili dva mamuťáci, ty vole, zelený zombíci, ty vole, který prostě vůbec nevím, odkud se vzali, jo, takže může tady být někde nějaký ten, někdo tomu říká spawner, jo, nebo prostě tohleto. Já tyhle ty odborné názvy ještě nepoužívám, protože je neznám, že jo. Takže asi tak, no. Pro mě je to prostě jakoby novinka staré hry, jo. Prostě. Jo, všichni ostatní už jsou zběhlí, neskutečně zběhlí. A já prostě jí hraju, jsem nováček prostě takzvaně, no. Takže prostě je to takový všechno pro mě nový a tak, no. Co tady máme? Tady bych měl mít někde tu železnou rudu. Tady máme. Tady máme, já si ji připravím sem. Samozřejmě máme tady další želízka, to je dobře. A necháme teda těžit tohle, no. Možná si udělám ještě nějakou pec dole, protože prostě já tady nechci potom běhat jak mameluk. Ale když už jsem sem přišel, tak si tady udělám ještě si tady udělám to, no. Je, zase jsem místo kamene vzal to. Udělám si tady krumpáč, protože prostě to bude asi lepší, no. Tak, a teď je budu dělat dole, no. Takže prostě takhle prostě těžíme a je to takový zajímavý, no. Já bych se měl možná trošičku napapinkat. Ježišmarja, co jsem to snět? Si musím trošku napravit chuť. Mi to dole nějak zezelenalo. Ježišmarja, co jsem to se sežral. Jo, to bude to zkažený maso z těch blbečků, ty vole, co jsem zabil. Tak to jo, no. Tak. Pěkně si to odkopem. Říkám to v každém díle, říkám to i teď, strašně jsem se na to těšil. Nevím ještě úplně přesně, jak dlouho budu tyhle ty díle natáčet, jo. Takže prostě nevím, jak dlouhý tyhle díly budou. Nevím prostě, jo. Ale tak nějak v začátku si myslím, že těch půl hodinky by mohlo stačit, jo, protože říkám, je to všechno takový to. Takže
nechci vyloženě to protahovat a někoho tím nudit, jo. Takže asi tak, no. Uvidíme. Blink, blink, blink. Tady si, to už jsem říkal, že tady si to dám, úplně se na to těším, úplně fakt, jako nějaký osvětlení, protože samozřejmě taky mám v plánu točit i jiný videa, než jenom záznamy z her, že jo? Takže i nějaký to osvětlení. No říkám, prostě jsem se podíval, co takhle jako potřebuje člověk všechno, jo? Ten základ prostě, ten mám, si myslím, jo? A dobrý základ mám. Takže to si myslím, že je v pohodě a jediný co, že ty světla a jestli bude lepší ta akustická pěna, jo, prostě ne, že bych se po někom vyloženě chtěl opičit, ale prostě když tu místnost to nějakým způsobem jako by lepší, co se týče akustiky, že jo, o toho zvuku celkově, prostě tak si myslím, jako že by to taky nemělo chybět, jenomže teď nevím, jestli to mám dělat přes jednu zeď, nebo jestli si prostě to mám koupit tohle prostě na celou tu místnost a hodit to prostě do té akustické pěny celý tady prostě, jo, celý to tady vylepit, tyvo, to prostě nevím. Takže nevím, ještě se asi podívám, jako co by bylo lepší, no, než se jako do tohohle pustím, protože já bych byl schopný to opravdu nalepit i na svůj prdel, ty vole. Takže prostě asi tak, no. Tak. Ježiš, to je moc dlouhý tohleto. Ale říkám, no, dneska to bude takový, jako prostě budeme kopat a uvidíme, no. Je, ty vole, tak na tohle ti prdím, kamaráde. Já si tady udělám novou. Počkej, kde mám to dřevo tady? Ty vole. To je jako, to zase ne, ty vole. Zas neblázni, ty vole. Tohleto, ty vole, já budu muset něco s tímhle udělat, ty vole, to je hrozný. Tak, to se mi bude hodit totiž. A teď nevím, jestli bych měl jít ještě hloubš, anebo co, ale každopádně zase dělat to nějak přehnaně dlouhý. A pak jít tady půl hodiny někam až nahoru, to se mi taky nechce, jo. Já ani nevím, kde to přímo. Tak to jsem dobře, jako. To jsem dobře, jako. To teda musím uznat. Ne, docela by mě zajímalo, co mě tady někde čeká, jako. To prostě úplně... Fakt nevím. Ale když už dělám tuhle dlouhou chodbu, tak bych toho mohl využít. Když si můžu dělat tadyhle ty pracovní stoly, tak bych si je mohl udělat takhle, třeba bokus dál si udělat další a pak dělat průchody. Vždycky bokus dál udělat průchod a kopat zase někde jinde. Takže takový katakomby, prostě úplně brutální katakomby. Jo, to bych mohl, tyvo, tadyhle bych mohl chvilku kopat. Jo, já si myslím, že to by bylo docela fajn. To bude zajímavý, tyvo. Nora pro mravence, tyvo. Hele, no. Ty vole, jsem dobrý. Tohle jo, tohle já mám rád, když se takhle trefím náhodně. A pak můžu dělat machrač, že jsem to věděl. Tak, tohle, jo, tak tohle máme rádi, ale já nechci, já si to odkopávám i z toho důvodu, že já třeba neslyším lávu teďkon, ale taky se může stát, že se prokopu a prokopu se do nějaký jámy lávy a budu totálně v prdeli, takže já si myslím, že dělám dobrou věc, jako. A nedělám ji jako jedinej, že jo, samozřejmě. Tak. Ty brďo, tak teď jsem zvědavý, kolik toho tady ale je. Protože, abych byl přesnější. Jo, takže tadyhle toto už bude. No ale je toho pořád dost, jako je to pěkný, to se mi líbí. Tak každopádně aspoň zatím železo.
aspoň zatím železo, dámy a pánové, protože si myslím, že to je důležitý kvůli tomu, aby se člověk aspoň mohl jako vyzbrojit, oblít si postavu, že jo? A já si myslím, že tady bych mohl... Nebo já tam můžu ještě kopat, že jo? Proč jít někam pryč? Tadyhle se napojím a budu kopat teď tadyhle chvilku a říkám, to je prostě, já nevím, no, to je přesně to je takový ono, no. Někdo řekne, že je to nuda, ono záleží taky, kdo to hraje, jo, když to hraje nějaký profík, ty vole, nebo někdo, kdo už je zběhlej, tak ono to potom taky to video vypadá, že jo, to prostě o tom to právě je, no. A já, že jsem takový prostě v tomhletom nováček, tak prostě vás to může nudit, no, ale tak prostě lepší výkon zatím nepodám, no, to prostě jako nebudu slibovat. Tak. Z začátku lepší výkon nikdo nepodá. No, akor v této hře, že jo, tohle prostě jako... Tak. Ukaž to. No, výborně. A jako, že bys třeba dal nějaký diamanty, nebo jako prostě třeba taky něco jiného, než jenom železo a tady tyhle ty ošklivý kameny. Je, to jsem se na něco dal zase. Tak, takhle máme uhlí. Tak to si vytěžíme, to je samozřejmě jasný. Tak to potom jo. To je potom jiná. Máme tady ještě něco? Ne, už ne. Jo, tyvo, to jsme to rychle zpracovali teda. To jsme to teda pěkně rychle. Ono se to nezdá, no. A že jo, dej to sem. Chci to všechno, vole. Tak, a teď konci sem udělám ten pracovní půl další. Torčky nějaký ještě mám, takže to je celkem v pohodě. Tak, teď chceme. Já to budu brát tak nějak na blind. Tak, a můžeme pokračovat. A přesně takhle se mi to líbí. Hezky to funguje, jak má. Jo, žádný zdržování, pěkně si člověk udělá pultíček. A může fungovat dál. No toho uhlí, ale tady je taky docela hodně. Jo. Tohle už nepotřebuju. Až jsem něco zapomněl. Jo. Přesně. Přesně tak. Ale jinak, jako říkám, už jsem to několikrát řekl, jinak ta hra je jako opravdu příjemná. Jo, prostě to je takový to opravdu v klidu si udělat kafíčko, sednout si, zahrát si, vypít si kafíčko. Jo, prostě taková prostě pohodička. Kor, když je člověk třeba sám a prostě přijde domů a tam ho nikdo nečeká, že jo, tak prostě to je... Opravdu příjemná hra. Zabaví. Tak. Co chci? Jo. Chci si pro zbytek toho železa. Všechno jsem to narval nahoru a... Hele ho. Já teda nevím, odkud jsi se vzal ty sičáku jeden. Ale je dobrý, je opravdu dobrý, že už mám docela sílu na to se jim postavit. Ale vůbec nevím, odkud přišly tyhle ty šmejdi. Já si teda radši ten meč nechám, ty vole, protože vůbec nevím, co mě tam čeká. A hlavně, když už vidím, že tady v té chodbě jsou, tak je dobrý si to tady nějakým způsobem pojistit. Takže já si tady udělám
udělám dveře, já se teda vyspím, a pak tadyhle udělám nějaký dveře, nějaký vstup, protože prostě nevěřím tomu, že by mi sem nahoru nevlezli. Blom, tak jak to udělat? Počkat. Já to tady nějak budu muset vymyslet, protože tohle to se mi... Jo, to ne, tohle to ne, pojď sem. Takže takhle. No, tadyhle hodím prostě dveře a nazdar bazar, jako. Já totiž jim nevěřím a mám takový obavy, že prostě by jako my ze spoda přišli nahoru a to by nebylo moc hezký, no. To bych je moc rád neměl, teda. Já ani nevím, jestli v truhle nějaký dveře mám, ale pro jistotu si prostě sem nějaký dveře dám, no. Tak. Co jsem chtěl? Já vám to řeknu hned. Chtěl jsem si vzít tadyhle další železo a samozřejmě nechat si další vytěžit. Nebo vytěžit, vypálit. Tak. Tadyhle teda truhla nic, takže si uděláme truhly. Tak, uděláme si dvě truhličky. A kam je fláknu? Asi je začnu dávat sem a pak si tam tu přendám. Protože si myslím, jako, že to bude docela fajn. Tak a ty tam můžu nafrkat úplně všechno, co tady mám. Já da di da da, di ja da da, di ja da da, di ja da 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 da. Já, to je pohoda. A už to zase u sebe nemám. No, to potom musím přebrat, tyjo. To musím prostě potom přebrat. Tohle to si samozřejmě vezmu. To až budu mít komplet, tak se hezky komplet obleču. A ještě chci... Zákeřňák zákeřnej. Tak, kameníčko, ano, to si vezmem, když jsme teda tady, tak si rovnou nadělám i další to. Jo, torčky. Potřebujeme torčky. Tohle zatím stačí, si myslím. No. Už jsem se lekl, že mi na to nevystačí. Super. No a tohle máme. Kolik toho máme tady? Tady už to máme teda hotový taky. I když... O. A stejně nějaký ještě natěžím, takže si myslím, jako, že z tohohle strach mít nemusím. Nazdar bazár, ať to má takový ten příjemný efekt. Takový ten dobrý pocit, když si člověk řekne, tak jsem si zatopil. Nebude mi tady zima. Fuk. No. A teď bych to mohl teda vzít někde, jak jsem říkal. Tak si myslím, že bych to mohl vzít někde i tady. Takže třeba tady. Jo. Tadyhle si hned dám světlo. Vůbec nevím, co mě tady čeká, jako. A když se mi pak povede tenhle ten humbuk, který jsem tady dole rozkopal, když se mi pak povede to nějakým způsobem všechno urovnat tak, aby v tom byl docela dobrý přehled, tak třeba udělám potom nějaký ty cedulky a pojmenuju si to a udělám si tam prostě nějaký ty chodby a něco prostě vymyslím, no, to prostě... Moje fantazie taky nebere konce, takže... Tak, tady máme další uhlí. To je úplně super, úplně dokonalý. To mě bá. Jo. Tak, já si myslím, že uhlí máme docela dost, jako, a že by to chtělo trošku změnu. Protože... Jako sbírat jenom uhlí a železo a tady ty kameny, to mě opravdu dlouho bavit nebude.
Tak, tohle bychom teda měli. Já si teda sem hodím nějaký světlo, ať se mi to tady nehromadí s růdičkama. Takže tady to prostě naflákám. A budu dál. Tohle budu potom odkupávat postupně. A teď si beru nějaký místečko třeba tady. Takhle si to tady prostě rozkopu, úplně brutálně to tady rozkopu. A vůbec se toho nebojím. Tak, další světýlko a zase bude to tady aspoň příjemně osvícený a říkám vůbec, ty jako překvapujou mě potvory. Tak, další. No, další opotřebovaná spíš. No jo. Další uhlí. No jo, tak pojď. Aspoň mi dáváš levely. Já teda si to tady osvítím. Je, co dělám? A dám si to i sem, ať mám toho světla tady víc. Že vůbec nevím, kdy to na mě tady odsaď může vybafnout. A je fakt, že teda když je člověk nečeká ty příšerky a najednou se prostě z nějaký tmy, jo, vynořej, tak jako, tedy, jako příjemný to zrovna není v tu chvíli, jo. Jako je to takový, potom takový zvláštní pocit, že najednou na vás něco čumí ze tmy, tyjo, to prostě je takový zvláštní, no. Je to super, ale je to takový zvláštní. Takže to je tohle, ano. Tak, tady máme teda další. Tak, teď bychom mohli tadyhle třeba to nadkopnout. Nadkopnout to pěkně. Máme si hned světýlko, protože no si pak uspořádám, abych ty světla měl blíž a nemusel se tady dlouho s tím plácat. Super. P dokonalý. Tak, další světýlko. Tak. Já jsem kluk šikovnej, to prostě jako... Ono se to nezdá, ale tyhle, říkám, že ještě chvilku takhle budu hrát a budu za chvilku profík, jako to prostě, tyjo. Taky nelituju těch peněz, jo, za tuhle hru. Prostě je to super. Na to odreagování je to opravdu super, no. Tak, já tadyhle teda hodím nějaký setlo. Ať je na to dobře vidět. Zatím třeba sem. Teda, ale uhlí je tady hodně, teda vůbec nevím, co je tohleto za mapu, ale teda převážně tady samý uhlí. Uhlí a sem tam nějaký to železo, no. Takže potom, až si to tady trošku rozšířím a samozřejmě budu mít i více materiálu na cestování, tak se potom podívám trošku po světě. Abych mohl víc těžit a podobně. No nic, no. Já si myslím, jakože... Tyjo, dobře jsem to tady odkopal, dobře jsem to tady rozkopal. Když si vezmu, že tohleto celé bylo tady prostě zadělaný a najednou prostě boom. Ty vole, to bych do sebe neřekl, že jsem se takhle dokázal... Počkat, tadyhle bych to vlastně mohl... Jo. A to ještě osvítím. Já si myslím, že už kopat snad ani nemusím. Takže... Wow. Tadyhle bych to taky mohl osvítit. Takže
No, tady, to je právě ono, no, tadyhle prostě ty světla a tohle, to je takový všechno, ono to potom láká ty příšery a to je přesně ono, no. Potom se člověk může divit, že se jim to tady... Hop. A hop. Tak pojď. Dáme to sem. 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 Sem můžu dát klidně taky jednu. Tak. Tady to dám. No a potom do nějakého toho příštího dílu bych se na to trošku podíval a udělal si to tam takový nějaký, abych se i jakoby vyznal v těch cestách a nezabloudil jsem. Takže já se tadyhle trošku schrupnu. Už točím 31. minutu, což jako já bych točil klidně i delší. To mi vůbec jakoby nedělá žádný problém přímej. Ale nechci vás teď z začátku prostě nějakým způsobem nudit. Takže když by třeba byl zájem i o delší díly, nebo prostě tohleto, tak jako si můžete klidně popřípadě napsat, jo. Jinak si myslím, jako že vám to takhle jako sám za sebe vnucovat jako vyloženě nebudu, jo. Takže jo, takže já si myslím, že by to pro dnešek mohlo teda jakože stačit. Teď vidíte můj prdel, fajn. Jo, ahoj. Takže by to mohlo pro dnešek tady stačit. Děkuju předem za zhlédnutí tohoto videa, pokud se vám video bude líbit, nebo se vám třeba nebude líbit, to už je na vás, tak tam zanechte like prostě, nebo prostě nějaký koment, popřípadě sdílejte, odebírejte, budu rád, posune mě to zase o kus dál, jo, samozřejmě, a budu se na vás těšit u dalšího videa. Tak jo, tak se mějte krásně, skládejte básně, pro někoho dobrou noc, pro někoho dobrý den a ahoj!